Životem tě provázejí trojky, narodil se z 13.3., že jo, nekecám, jo. Měříš 183 cm, oblíbené číslo dresu máš taky trojku a právě samozřejmě musím se zeptat, ještě nějaké důležité trojky ve tvém životě? No, ne, ne, akorát mám trojku na dresu, nebo hrávám s trojkou, s 23. Jednu do ruky a druhou, když tak odnosím. No, teď se nám to trošku zvrhlo, ale já jsem se teda chtěla zeptat, proč teď hraješ teda s 23 a ne s tou trojkou?